původní hokejové karty, jestli je tak vůbec můžeme nazývat, existovaly v Kanadě dávno předtím, než se začaly vyrábět baseballové a fotbalové karty. První kartičky s hokejovou tematikou vyšly před více než 140 lety. V letech 1879 a 1880, kdy se objevily různé kresby ve velikosti karty zobrazující lední hokej. Na jedné americké kartičce se hra nazývala Ice Polo a byl na ní vyobrazen zápas mezi Cottage City a Providence. S blížícím se koncem 19. století se objevilo mnoho dalších fotografií a kartiček zobrazujících různé hokejové kluby a školy v Quebecu a Nové Anglii. První skutečné hokejové karty v podobě, stylu a provedení, jaké známe i dnes, spatřily světlo světa v roce 1910. Ikonická sada C56 z let 1910-11 je vůbec první velkou sérií hokejových karet, která byla vydána na národní úrovni. Pocházejí ještě z doby před založením National Hockey League. Kolekce byla vydávána v krabičkách cigaret vyráběných v Kanadě společností Imperial Tobacco. Vyšla v době, kdy se hokejisté teprve stávali hvězdami. V době, kdy se profesionálnímu sportování někteří lidé stále ještě bránili. Design karet se podobal dobovým baseballovým kartám T206. Je dost možné, že několik mladistvých lidí vzalo do ruky svoji první cigaretu právě z důvodu, aby získali obrázek hokejového hrdiny. Poprask v Ontáriu a Quebecu kvůli novým kartám byl ale zcela jistě velký, protože v následujících sezónách byly vydány ještě další dvě sady. Označení C56 bylo setu přiděleno v americkém katalogu karet Jeffersona Bardicka až mnoho let po jeho vydání a písmeno C je odvozeno z toho, že se jednalo o kanadské vydání, namísto aby mu dali tehdy obvyklé písmeno T jako označení pro tabák. Série je nabitá talenty ze síně slávy a evidentně se jedná o jejich nováčkovské karty, protože před tímto vydáním nebyly na trhu žádné jiné. Tvoří 36 karet a jsou mezi nimi jména průkopníků tohoto sportu jako Art Ross, Cycle Taylor, Newsy Leland nebo například Lester Patrick. Přední strany karet jsou díky sitým barvám vzhledově atraktivní, zadní strany mají pěkný design, zahrnují výčet týmů, za které dotyčný v daném období hrál. Zajímavé je, že Imperial Tobacco ve stejné době vydával také lacrosové karty. Někteří hráči se věnovali oběma sportům, takže sběratelé mohou občas najít karty členů hokejové síně slávy za relativně rozumné ceny, protože tyto karty procházejí z méně populární zábavy, i když lacrosse je obecně také přijímán jako kanadský národní sport. Karty C56 byly distribuovány uvnitř krabiček cigaret především jako marketingová iniciativa. Tato iniciativa umožnila cigaretové společnosti Imperial Tobacco prodávat své tabákové výrobky mladším i starším spotřebitelům, zvýšit prodej cigaret a odlišit se od tehdejší konkurence. Jakkoliv byla tato taktika inovativní, výroba těchto karet byla velmi časově náročná a nákladná. Karty C56 se vyráběly ručním fotolitografickým procesem, při kterém byla fotografie reprodukována umělcem na kámen a poté vytištěna. Karty C55 Imperial Tobacco z let 1911-12. Pravděpodobně vizuálně nejlépe rozpoznatelné předválečné sportovní karty hýří barvami a jejich výroba byla velmi náročná. Karty C55 jsou první sadou hokejových karet, které byly vytvořeny chromolitografií, což byla v té době velmi obtížně proveditelná tisková technika, při jejímž zhotovení byl použit bavorský vápenec. Tato umělecká technika spolu s originální kresbou použitou při tisku karet umožnila vytvořit karty takové kvality, které neměly obdoby v ničem jiném, co bylo v tomto období vydáváno. A už jsme v roce 1912, třetím a posledním rokem byla série C57 Imperial Tobacco. Tyto karty byly sice jednoduché, ale byly poslední sadou, kterou společnost Imperial Tobacco vyrobila a znamenaly konec jedné éry společnosti, která oficiálně uvedla hokejové karty na svět. Pokorný konec revolučního zážitku. Po impozantní tříleté sérii existence hokejových karet dočasně zcela zanikly kvůli vysokým nákladům spojeným s výrobou těchto karet. A
především kvůli jedné z největších katastrof a tragédií v dějinách samotného lidstva, která nenapravitelně poznamenala osudy všech obyvatel planety. Kvůli první světové válce. Po první světové válce a vzniku NHL se ve 20. letech hokejové karty konečně vracejí sérií 1924-25C144, kterou vyrobila společnost Champs Cigarettes. Tato sada se stala poslední sadou cigaretových karet, která kdy byla vyrobena. Ačkoliv to byl konec jedné éry těchto cigaretových společností a jejich vlivu na trh s hokejovými kartami, marketingové taktiky, které používali, aby prodali víc cigaret, připravili půdu pro další společnosti, jež následovaly jejich kroky, co se týče výroby těchto žádaných kusů kartonu. V průběhu poloviny až konce 20. let a ve 30. letech 20. století vyráběli výrobci čokolády, žvíkaček a dalších cukrovinek také hokejové kartičky, aby nalákali mladou generaci ke koupi více svých výrobků na místo konkurenčních. Jednou z pozoruhodných značek, která vstoupila do hry, byla společnost OPG Gum Company, která začala vyrábět kartičky v letech 1934 až 1938. Díky brzkému vstupu společnosti na trh se stala jedním z nejstarších výrobců sportovních karet, kteří jsou dodnes zastoupeni v produktech hokejových karet NHL. Některé karty v tomto období byly součástí loterií nebo dárkových soutěží. Sběratelé, kteří se jich účastnili, mohli získat cenu. Ovšem, již po druhé během krátké doby bylo veškeré úsilí o výrobu hokejových kartiček zcela zastaveno, tentokrát v důsledku začátku druhé světové války v roce 1939. Po druhé světové válce byla první společností, která začala vyrábět hokejové karty, firma Parkhurst. První série ze sezóny 1951-52 se v následujících desetiletích ukázala jako revoluční, protože Parkhurst byl prvním výrobcem, který distribuoval hokejové karty ve skutečných balíčcích, podobně jako je tomu dnes. Neúnavná snaha společnosti Parkhurst o výrobu hokejových karet podnítila další rozvoj trhu, který se nakonec vyvinul v mnoha milionový průmysl, jehož se dnes všichni účastníme. Původní balíčky Parkhurst Parkiers z let 1951-52 lze nalézt i dnes a jsou velmi žádané, také pro svůj historický význam, jenž zanechali ve sběratelském průmyslu. K propagaci hokejových karet se opět připojili společnosti Tops a UPG a opět díky tomu, že měly zajímavější a barevnější karty, které se stály i populárnějšími, se Parkhurst v roce 1964 z výroby hokejových karet stáhl. Do roku 1989 byly Tops a UPG dominantními dodavateli hokejových karet v Severní Americe. Společnost Tops zásobovala americký trh, zatímco UPG dodávala karty do celé Kanady. Na počátku 90. let se společnost UPG potýkala s mnoha problémy, například s konkurencí jiných značek a celkovou destrukcí trhu v důsledku nadprodukce všech značek, které nově vtrhly do tohoto hobby. Mezi další značky, které se objevily v 90. letech, patřily především Upper Deck, Prosset, Score, následuje je také Pinnacle, Pacific, Flair, Leaf, Donruss a další. Špatná kvalita, vyšší konkurence, řada chyb na kartách a dluh za licenční poplatky způsobily, že společnost Prosset v roce 1993 zbankrotovala. Z nových značek dosáhl největšího úspěchu Upper Deck se svým bílým papírem a zajímavými fotografiemi. V 90. letech přicházely a odcházely další značky, ale Upper Deck byla jediná značka, která zůstala stála až do dnešních dnů. Od výluky v roce 2005 je společnost Upper Deck jediným licencovaným výrobcem hokejových karet NHL, který funguje do dnešních dnů. Společnost Tops již hokejové karty nevyrábí. Mezi sběrateli uznávaná a oblíbená společnost Pacific Trading Cards ze Seattle již před lety ukončila činnost. Italská společnost Panini, známá především pro své fotbalové výrobky, o licenci NHL přišla v roce 2013. Společnost In The Game po ztrátě licence uzavřela individuální smlouvy s vyslouženými hráči pro použití jejich jmen, podpisů a podobizen na hokejových kartách a měla dlouhou dobu také smlouvy na výrobu karet hráčů juniorských lig, CHL a AHL.
v současnosti již také nic nevydává. Nejstarší značka hokejových karet OPG je stejně jako další ikonická značka Parkhurst vlastněna Upper Deckem a každoročně se tak můžeme těšit i na série pod oběma těmito kultovními historickými názvy. Leč s původní firmou už nemají nic společného. Kromě názvu absolutně nic.